Dobrý večer, posluchači. Vítám vás u 7. dílu Batalionu, protože ten předchozí 6. si solo udělal náš kolega Petr Prouza a na úplně odlišné téma, na téma tanků. No a my se v 7. díle se vracíme zpátky na naši pevnou půdu, kterou je přelom 18. a 19. století. Já tady zdravím svého spolubojovníka v řadu Jakuba. Ahoj. Ahoj. A mám milou povinnost přivítat našeho nového hosta, kterým je náš kamarád a spisovatel Jirka Kovařík. Jirko, ahoj. Ahoj. Starého hosta. Dá se jít. Může být. Starého kamaráda, ale nového hosta. Ano, starého člověka. Dobře. Do toho. O čem si dneska budeme povídat? Dlouze jsme přemýšleli, diskutovali a nakonec jsme si řekli, že nejlepší bude vrátit se, nebo neexperimentovat a pobavit se na téma osobnosti Napoleona Bonaparta. Dopředu asi řekněme, že nemáme úplně jako stanovený nějaký zásadní scénář, kterým směrem by se ta debata měla ubírat. Takže já to zkusím vykopnout hnedka z kraje a zkusíme se chytit takového jako veskrze aktuálního tématu, které ano, je aktuální, ale myslím, že moc radosti nám nedělá, a přesto asi nebudeme chtít pominat, budeme se k němu chtít nějak vyjádřit. On se k této tematice se věnuje Jakub poměrně intenzivně v posledních měsících a týdnech, zejména na security magazínu, kam přispívá. A protože vím, že ho to velmi rozčiluje, tak je o tom schopný velmi vášnivě psát. A to téma je Napoleon rasista. To téma se objevilo v poslední době v souvislosti s hnutím Black Lives Matter a související progresivní agendou, která se zrodila za oceánem. Pomalu si razí cestu i na evropský kontinent. A v této souvislosti bylo publikováno několik zvláštních, z mého pohledu zvláštních komentářů k Napoleonově osobě. A je tady zmiňována, a v těch komentářích je zmiňováno jeho vztah k otroctví, jeho krok, kterým otroctví obnovil. A zrušil. No a posléze zrušil. To už se tam cudně nedodává v těch komentářích, že jo? Když se to hodí, tak se vypíchne jenom jedna část toho celkového kontextu historického. Takže, Jirko, rovnou otázka na tebe. Sleduješ tyhle ty věci? Zajímají tě? A co si o nich myslíš? No, příliš systematicky je nesleduju. Nedá se říct, že by mě zajímaly, spíš mě iritují, v tom budu podobný Jakubovi. A nedávno jsem poskytoval takovej pár minutový kratičkej rozhovor pro ČTčko a tam na to zcela okrajově přišla řeč a mě napadla taková myšlenka, že je to v podstatě módní vlna, stejná nebo velice podobná jako hnutí mýtu, jako bláznění okolo Gréty, jako bláznění kolem války severu proti jihu. Já jsem tam řekl, že Napoleon byl jeden ze tří největších vojevůdců a vojenských géniů celý lidský historii. To znamená Napoleon, Cezar, Alexandr Veliký. Napoleona obviněj z rasismu,
Proč neobvinějí z rasismu Cezara nebo Alexandra? Protože to byla doba otrokářská, protože to patřilo k dobrýmu tónu, protože tak se věci měly. Mně to připadá stejně s prominutím pitomí a přitažený za vlasy. A v podstatě je to módní trend, já když to trošku odlehčím, nebo spíš zhorším, v poslední dobou dík covidu a dík lockdownu jsme si objednali Netflix, takže koukáme na fůru filmu, na fůru seriálu. Je překvapivý, že ve fůře amerických seriálů musí být poměrný zastoupení gayů a poměrný zastoupení černochů. Nesignalizuje to něco? Já si myslím, že z mého pohledu, že signalizuje, ale rozhodně to nesignalizuje nic moc dobrého. No. Spíš je to takové jako pomalé blbnutí. No. Tak. Smutný je, že tohle asi nachází velký ohlas nebo největší ohlas ve Francii, ale myslím si, že už to souviselo dřív s vandalismem, připomenu cca rok zpátky, znesvěcení nebo pošpinění pomníku maršála Neje a tak dále. Já to osobně pokládám ani ne tak za barbarský akty, jako za projevy pramalých znalostí, pramalých inteligence a takového nihilismu. A myslíš, že třeba, já nevím, aspoň co jsem zaznamenal, tak jako třeba tyhle ty řekněme nepodložené a z kontextu vytržené odsudky, a někdy spojené i právě s těmihle jako fyzickými projevy tohohle jakéhosi nesouhlasu třeba s tou konkrétní historickou postavou, které se projevují třeba, nevím, vandalismem na těch pomnících a podobně. Nemáš trochu pocit, že to je spíš otázka jako mladší generace a v téhle souvislosti, jestli bychom si třeba neměli položit otázku, jestli to nějak nesouvisí trošku s nějakým selháním na úrovni, já nevím, školy třeba? To já nevím, tohle bych se neodvážil tvrdit a rozhodně bych netvrdil, že je to selhání na úrovni školy, je to selhání na úrovni obecného základního historického vzdělání. Dobře. Jakubovi se určitě honí nějaké myšlenky, tak opustíme ke slovu. Já jsem nedávno viděl takový krásný mem na téma právě ze zmíněného Cezara nebo obecně jako římského přístupu k otrokářství. Já ho nedokážu asi úplně interpretovat, ale mám pocit, že to bylo něco v tom smyslu, že pro arabského otrokáře je otrok černý, pro v uvozovkách západního otrokáře je otrok hnědý a pro starořímského otrokáře je otrok. Ano, to je rozumný. Já bych si dovolil ale přece jenom se trošičku ponořit do historie, byť je to složitý, já nevím, z čeho pramení, nebo tuším, z čeho pramení tohleto označení Napoleona za rasistu a za otrokáře. Tahle ta věc vzešla, tuším, od jedné paní dívky z karibské oblasti, a týkala se bývalý francouzský kolonie Saint-Domingue, Santo Domingo nebo Haiti, což je v podstatě jedno a to samé. Týkala se vzpoury, protifrancouzský vzpoury, vedený Toussaintem Louvertirem, která vlastně začala jako boj za francouzskou věc, protože tenhle ten černoch
byl původně nebo byl vzat do francouzské armády nebo budoval proti španělský, protože ten ostrov byl rozdělený na francouzskou a španělskou část. Proti španělský jednotky ve službách Francie a od Francie dostal generálskou hodnost, ale pak se cosi schrulo, nebudu to rozebírat, a všichni bojovali se všema na tom ostrově a Napoleon měl tuhletu, vlastně ne Napoleon, konzul Bonaparte, měl tuhletu situaci řešit, která musela být strašlivě nepřehledná, protože royalisti bojovali proti republikánům, černoši proti mulatům, Španělé proti Francouzům, a to všechno na jednom ostrově a všichni ze všema a všichni proti všem. Že tam Napoleon poslal, nebo Bonaparte, že tam poslal expediční sbor, to je asi logické vyústění problematiky, protože si uvědomme, že tento ostrov patřil k největším francouzským državám v Karibiku a že spolu s Martinikem dodával obrovské množství cukru, a já nemám údaje, ale na národním důchodu, nebo jak se tomu tehdy říkalo, se to podílelo dosti významnou měrou a nikdo nechtěl nebo si nemohl dovolit tuhletu kolonii přijít. Že to skončilo vojenskou katastrofou, není ani tak daný schopnostma Toussaint Louvertura, jako spíš tím, že Evropané se setkali, vojáci, který připluli z Francie, se setkali s klimatickýma podmínkama, na který nebyli přivyklí, a samozřejmě s nemocema, s malárií, tyfem, který sebou neslo každý, shromáždění vojska, s přírodníma podmínkama a tak dále a tak dále. Proto ta expedice skončila katastrofou. No a že by se Toussaint Louvertureovi něco povedlo, to snad se ten ostrov propadl do dalších bojů mezi mulatama a černochama, a mezi těma, který tam vytvořili republiku, a mezi těma, který tam vytvořili království nebo císařství. Takže já bych v tom žádný velký pozitivum, jakože vybojovali svobodu, samostatnost a byli všichni šťastní a veselí a všeobjímající, naprosto neviděl. Tečka. Ne. Jo, takže ze strany konzula Bonaparte veskrze pragmatický krok, který se prostě... Veskrze nutný krok. Nutný, jasně, který se prostě nepovedl projektovat do toho jakékoliv moderní představy je přitažené za vlasy. Berme to, ano, pragmaticky, nezůstane-li to Francii, spolkne to Británie. Že se to u většiny těch kolonií posléze stalo jako velkým problémem té Bonapartovy pozice po tom amiénském míru, o který jde z roku 1802, kterým on získal zpátky vlastně ty bývalý francouzské kolonie, tak bylo to, že on k tomu přistoupil tehdy v tom roce 1802 a posléze tři ještě před vypuknutím třetí koaliční války jako k jakýmusi problému, který řeší trvalé a do budoucna v nových nastavených vztazích s Velkou Británií. Nejenom, že následující válka to velmi rychle samozřejmě obrátila na ruby a ono zase Francie postupně o ty kolonie přišla, s výjimkou právě Santo Dominga, který je v mnoha ohledech jako jednak symbolem celého toho problému, toho obnoveného otrokářství, nebo té snahy to otrokářství v těch koloních obnovit. A současně se tomu vymyká v mnoha ohledech, protože tam oni opravdu, jako se jim podařilo nakonec těm místním osvobozeným otrokům jako ustavit si svůj vlastní stát, že, který existuje dodnes.
A dodnes teda patří mezi nejchudší státy světa. Jako ten život tam nebyl tehdy a dneska není o moc jednodušší. No. Tam je, myslím si, strašně jako důležitý akorát ještě k tomu dodat, že jak to vlastně vzniklo, že ne, jako Napoleonovi se vyčítá a třeba v tom zmíněném článku nebo tom té práci té profesorky z té Virginské univerzity, který je jako hodně diskutovaný teď poslední dobou, se vyčítá obnovení otroctví z Napoleonovy strany, což je jako trošku zavádějící termín. Napoleon ve většině kolonií otroctví v podstatě jenom, v uvozovkách jenom, zachoval. V tom smyslu, že se mu do ruky zpátky dostaly kolonie, kde Britové to otrokářství udrželi ze stejných racionálních, no racionálních, já to nechci to jako z dnešního pohledu nějak omlouvat, že? Ale jako z těch ekonomických důvodů a z důvodů prostě stability v těch společnostech, které tam existovaly, tak to prostě tam zachovali a potom Napoleon byl postavený před otázku, co teda s tím. A řekl bych ve své pozici racionálně se rozhodl prostě tam ten režim, který tam ty Britové jako zachovali navzdory francouzskému zákonu z roku 1794, o který šlo, který to progresivně to otrokářství, otroctví v koloních zrušil, tak ho tam zachoval a je tam ta výjimka toho ostrova Guadeloupe, který Britům do rukou nepadnul, kde opravdu otrokářství bylo zrušeno, otroctví, tím zákonem z roku 1794 a ten byl pořád francouzský. Francie, nebo ta správa, ty kolonisti bývalí, ty otrokáři si tam prošli zkušeností s tím, jak teda vlastně ta společnost se vyvíjí, když do těch desítky, stovky let zaběhnutého systému přijde takováhle zásadní změna, co to všechno přináší. A na Guadeloupe opravdu Napoleon ten režim otroctví vlastně obnovil. Jo. A vydal k tomu výnos, který v podstatě jako byl už ve své době protiústavní. On ani nevyšel ve sbírce zákonů, takže už tehdy si byli vědomí toho, že to je velmi jako delikátní, citlivá otázka. V podstatě se to snažili ty veřejnosti jako nevnucovat. A to rozhodně jako se stalo a je to taková kaňka na tom jeho přístupu. Na druhou stranu prostě víme, jak to v těch koloniích vypadalo, jakým masakrům tam docházelo, zrovna na tom Haiti, třeba tam po té Louvertinově porážce, že se chopil moci jiný taky kdysi francouzský generál Dessalines, že jo, který tam rozpoutal občanskou válku, kterou jako pokračoval v občanské válce, kterou odnesli ta bílá populace toho ostrova jako masakrem. A strašně zajímavý příběh je právě toho zmíněného expedičního sboru, který vedl teda Napoleonův švagr, generál Leclerc. Protože on tam sebou měl například spoustu vojáků polské národnosti, polské cizinecké jednotky francouzské armády, který samozřejmě narukovali do Francouz, nebo stali se dobrovolně nadšeně součástí francouzské armády v Itálii, aby bojovali za samozřejmě svoji polskou věc v Evropě. No ale ten mír v Lineville s Rakouskem z roku 1801 a s Velkou Británií v Amiens z roku 1802 vlastně ukončil na čas ukončil ten konflikt v Evropě. A co teďko ta Francie s těma nebožákama měla dělat? Že? Tak jako měla nějaký zájmy v Karibiku, měla tam poslat svoje vojáky a tyhle ty cizinecký vojáky živit v posádkách. No tak je poslali prostě do toho Karibiku a oni tam se zapojili do toho tažení na tom Santo Domingu a shodou okolností zrovna právě k ním třeba potom se ta Dessalinova armáda chovala velmi schovývavě. Jo, a oni jako byli velmi krutí vůči francouzským zajatcům, francouzům, ale Poláky jako velmi šetřili. To je takový zajímavý rozměr toho, co se na tom Santo Domingu dělo. No. Ale to už bych zase byl asi rozvláčný. Teda. Já ještě můžu?
Jestli můžu, mě napadly dvě specifika, které možná Napoleonův nebo Bonapartův postoj k otroctví podmínili. Za prvý je to způsob práce, plantáže, především cukroví. Kdo na nich měl pracovat? To je skoro stejný jako problém amerického jihu před občanskou válkou. To za prvý. Za druhý, protože se v tom teď hrabu, nebo jsem dohrabal, specifikum námořní války revoluční a napoleonské Francie. V podstatě kampaní roku 1805, která nejdřív vede z Toulonu do Antil a potom zpátky k Evropě a potom končí katastrofou u Trafalgaru, jakákoliv pomoc francouzským koloním z France Metropolitan, z mateřské Francie, končí. Pokud tam plujou nějaký konvoje s posilama, s materiálem a s potravinama, tak jsou nesmírně slabí. Pokud tam plujou nějaký váleční lodě, tak to až na výjimky není řadová loď a jenom fregaty. A Britové absolutně dominujou. Po celý období od roku 1805 do roku 1814 nedostávají francouzské kolonie z Francie žádnou materiální, vojenskou, lidskou pomoc. A v podstatě jsou sám voják v poli. Třetí věc, kterou bych chtěl zmínit, aby nezapadla, nevím, jakým způsobem Napoleon uvažoval a co ji ovlivnilo, ale všichni víme, že v březnu 1815 se vrací triumfálně na trůn v letu Orla a 29. března otroctví dekretem ruší. Obchod s otroky v koloniích, no. Ano. Ano. Otroctví jako takový ne, to mělo vymřít, ale... No. No. Tak, to je... A není to poprvé, protože on otroctví jako zrušil silou už na Maltě, zrušil otroctví v Egyptě nebo na územích, které prostě tehdy... v těch letech 98-99 se mu dostali do spárů. Ještě jednu věc jsme nezmínili, když mluvíme o tom Toussaintu Louvertureovi. On se jako dostal do konfliktu s Bonapartem, respektive s francouzskou vládou, v důsledku toho, že si jako začal, co by generál a guvernér ostrova, prostě tam uzurpovat čím dál víc moci. A bylo zřejmé, že to směřuje k jakýsi formě autonomie a posléze nezávislosti, což Francie z těch ekonomických důvodů, mocenských důvodů, prestižních důvodů nemohla dovolit. Ale on už ten Toussaint Louverture jako sám vzešlej z těch poměrů toho ostrova, tak když se dostal do té pozice toho guvernéra, tak on přesně narážel na to, co teďko Jirka zmínil, vlastně, že jako není možný, aby, nebo není možný, to se takhle špatně hodnotí z dnešního pohledu, ale prostě potřeboval, aby na tom ostrově byl nějaký řád, nějaká stabilita a hlavně, aby tam teda vznikaly nějaký ekonomický produkty, které by měly smysl, aby ten systém byl udržitelný. A on velmi přísně začal ty bejvalý otroky vlastně nutit do práce. Ne formou nějakého zotročení, ale velmi přísnýma podmínkama a tím vlastně už tam začal vznikat konflikt, který potom teda vyvrcholil tím výbuchem, který no, nedopad no, dobře. Dobře. Ještě v téhle souvislosti je diskutovaná jedna věta Napoleonova, kterou měl pronést tuším v roce 1802 na státní radě,
ve které se jakoby, pokud tu větu citujeme, tak jak ji používají, řekněme, Napoleonovi kritici v posledních měsících a týdnech, tak jako rádo by vyznívá, že Napoleon byl v podstatě klasický prostě bílý rasista, který se prostě s lidmi jiné platí prostě nemazlil a zaslouží si hluboký historický odsudek. Jenže ono to jako vždycky všechno má svoje odstíny šedi a tohle to je klasický příklad. Jakube, jak to tam přesně, nebo co se ti podařilo k tomu vlastně dohledat? Já vím, že ty ses jako potom pídil. No, pídil bych úplně neřekl a chci se potom pídit dál, protože nepodařilo se mi jako najít nějaký jako vysloveně průkazný pramen. Shodou okolností teda tohle to je... To je běžný problém citátů, které jsou přisuzovaný významným historickým osobám. Setkali jsme se s tím jako určitě všichni v mnoha jiných případech. Teď mě napadá, nedávno někdo zmiňoval ten slavný výrok na konto izraelsko-arabského konfliktu, kde údajně měla Golda Majerová prohlásit, že mír v Palestině nastane až ve chvíli, kdy palestinské matky budou více milovat své děti, než nenávidět Izrael. Což je taky je to výrok, který zapadá do nějaké logiky, nějakých dějů, ale není průkazný, že by to ona, není doložený, že by to ona kde ve skutečnosti řekla. A takových výroků je celá řada. Že jo? Pokud budeme mluvit o Napoleonovi, asi každému člověku, který s ním kdykoliv přišel letmo do styku, tak vytane na mysli výrok, že každý voják Napoleonovy armády nosí v tornistře maršálskou hůl. V skutečnosti tohle to řekl Ludvík 18. dva roky po napoleonských válkách a ještě ke všemu teda nemluvil o tornistře, ale o patrontašce. Takže prostě jako tyhle ty výroky jsou spochybnitelný. A tenhle ten výrok, který... Jinými slovy, pozor na ty citáty. Tak, já jsem ano, jako ano, ten ano, výrok... Můžu no, to odlehčit? To je, jako se za bolševika vyprávěl ten vtip v těch kasárnách, jak předstoupil ten politruk před to neplněný vojenský biograf a říkal: soudruzi, nebude se promítat švédský, ale sovětský film, nebude to erotický, ale epický film a nejmenuje se Babadala vojákovi, ale Balada o vojákovi. Ano, sovětský panoramatický film. Tenhle ten výrok, který za chvíli teda odcituju, já už jsem se s ním setkal kdysi, ale nějak jsem to pustil z hlavy jako právě věc, kterou není potřeba se zabývat, protože není podložená. Ale já jsem nedávno dával takový, vedl rozhovor s francouzskou novinářkou z Nouvelle Observateur, která jako mi volala a ptala se mě vlastně, proč my tady v České republice Napoleona vzpomínáme, jaký to má pro nás význam, proč se tím vůbec zabýváme a tak dále. Co je nám potom? A já jsem to jako naprosto, já jsem vůbec o nějakém otrokářství a o rasismu jsem vůbec jako nemluvil, snažil jsem se prostě vysvětlit, co je tam ten Napoleonův fenomén bitvy u Slavkova na Moravě a jaký další souvislosti napoleonský tady u nás jsou. A pak jsem si přečet, ne zrovna ten článek, který ona zřejmě napsala, to mě ještě neposlala, ale jiný její článek a ono, ten Nouvelle Observateur je takový hodně jako pokrokový v tomhle ohledu. A tam tahle ta věta v úvodu jako zazněla. Jo. A ona se na ní, prostě ona se na ní opírá. Shodou okolností jen necitovala tu větu ani ta karibská, nebo ta virginská profesorka, na kterou jsem už taky reagoval. A ten výrok, který měl Napoleon na té státní radě v tom roce 1802 proníst, tak je z toho vystřížený ten závěr. A ten teda zní opravdu tak, že se nad ním člověk musí zamyslet a ten zní: jsem pro bílé, protože jsem bílý, nemám jiný důvod a tento je dobrý. No, a měl to proníst v kontextu diskuze na té státní radě právě o těch jednotlivých předpisech, kterýma je obnovovaný, respektive zachovávaný otroctví v těch nově nabitých koloniích po tom amiénském míru v roce 1802. Že ten mír přišel v březnu, tuším, 1802, tohle to je nějaký květen. Jo.
zní to hrozně, že jo, z dnešního pohledu, a to je přesně ono. No a to mě teď zajímá, protože jako, když se nad tím jako racionálně jako zamyslím, tak řeknu, teď jsme slyšeli jednu větu. Víme, co vlastně ta konkrétní, to zasedání té státní rady probíralo, no. A jaká témata tam byla diskutována a máme obrázek o jako širším kontextu? To je právě to, že já jsem jako zatím, a asi to někde existuje, já nechci podezírat ty co tradujou tenhle výrok v těch svých článcích z toho, že si to vymysleli. Bohužel teda nejdál zatím, co jsem se dostal, jako nějak moc intenzivně jsem potom teda nepátral, ale je kniha francouzského, nebo francouzského, martinického básníka a politika Aimé Césara, který ji napsal do knihy z roku 1981. Jo. A bez nějakého odkazu na nějaký pramen. Takže já nevím, jestli on tím posloužil. V té knize je ta věta zasazena v jakém kontextu? No teda? A ten kontext je právě přesně tahleta diskuze o tom dekretu a o tom výnosu následným, kterým je otroctví zachováno, respektive na Guadeloupe obnoveno. Nicméně tam šlo o diskuzi v tom smyslu, že právě ti obyvatelé stáli v jakýsi opozici vůči Francouzům, ti bílí obyvatelé. V tom smyslu, že tam přišli ti Angličani a ti Angličani jim zajistili tím zachováním toho stavu nebo tím obnovením toho stavu, toho otroctví, bezpečnost. Protože prostě ve chvíli, kdy tam ti otroci byli puštěni v vozovkách ze řetězu, tak tam obrovským způsobem prostě se zhoršila bezpečnostní situace, zejména a celkem logicky, že jo, pro tu bílou populaci. A Napoleon tam vysvětluje, že pokud by on byl na Martiniku, jako bílý obyvatel na Martiniku, tak by zcela určitě byl taky pro Angličany v tu chvíli, byl by loajální tý nový správě, protože by mu šlo o život a ve chvíli, kdy člověku jde o život, tak on to tam doslova říká, tak všechno ostatní jde stranou. A uzavírá to touhle větou: jsem pro bílé, protože jsem bílý a ten důvod je dobrý. Jo. Takže je to spíš, bych řekl, v kontextu nějakého osobního ohrožení bezpečnosti v naprosto bezprecedentním takovým společenským pokusu jako nějaký přenastavení vztahu, který my samozřejmě z dnešního pohledu vnímáme, já nechci říct samozřejmě, jo, ale vnímáme jako potřebný nebo jako správný, prostě jako otroctví jako nechceme, jo. Ale v kontextu toho, té situace na tom ostrově, v nějakém tom rámci toho desetiletí, tam ty lidi prostě prožívali situace, a nejde jenom o bělochy, samozřejmě oni jako ty osvobození otroci se i vzájemně samozřejmě velmi jako nechali. Že tě jako prostě Pokud to není uvedeno jako do širších souvislostí, tenhle ten výrok, tak samozřejmě, jak jsi řekl, tak prostě vyznívá propodivně, ale když se k tomu přidají prostě další fakta, tak ten obrázek se poměrně diametrálně mění. Jenom se obrátím na Jirku. Máš nějaké ještě jako další vysvětlení, proč krom toho, že samozřejmě v letošním roce se bude připomínat 200 let od Napoleonova úmrtí, tak to je samozřejmě jeden zřejmý důvod, proč jakýsi nová vlna zájmu o jeho osobu, ale proč i po 200 letech prostě tady tak přichází taková prostě někdy až mi připadá taková umanutá vlna kritiky vůči těm historickým osobnostem. A klidně promluv o tom, jako jsou ty 200 let výročí od Napoleona úmrtí a navaž na to. Já už jsem asi všechno k tomuhle tomu nakous. Já nevím, co k tomuhle mám říct. Já teda, abych se přiznal, tak tolik zase
zpravodajství v rámci uchování si duševní rovnováhy nesleduju, takže spíš utíkám do minulosti a píšu, takže u mě je to trvalý zájem, i když o Napoleonovi už jsem psal tolikrát, že už někdy... Neříkej, že tě začal... Už jsem vypsaný, už musím si hledat trošku jinou parketu, ale já nevím, jestli tohle tady bylo, ale doba je kritická nejenom k Napoleonovi. To bez pochyby. Mluvme o západní civilizaci. A mluvme o Severní Americe, protože zdá se, že odtamtud vítr fouká přes Atlantik. Já mám pocit, že tohle začalo kritikou do vlastních řad, kritikou války severu proti jihu, a já jsem zíral se silným nepochopením a se silným nesouhlasem na to, jak se zakazuje vlajka konfederace, na to, jak se odstraňují a ničejí sochy nejenom jižanských generálů, ale jižanských vojáků, na to, jak se dokonce z kongresu odstraňují jejich bysty a jejich sochy. Ono mě to trošku připomíná, asi vždycky něco takovéhohle bylo, ale ne v takovéhle míře. Jak říká Shakespeareův Hamlet nebo Horácio, doba vymknutá z kloubů šílí. Možná je to daný věkem komunikace internetový, věkem Facebooku, Twitteru, všeho možného, dostupností zdrojů, dostupností výměny názorů, dostupností ovlivňování lidí. Já nevím, jak to říct dál. A toho, že do diskuze, kterou dřív vedli jenom lidé znalí, protože v dobách, kdy se lidi domlouvali a sdělovali si poznatky, kromě nějakých veřejných vystoupení a schůzí, hlavně písmem, tohle to strašně pokročilo a do té diskuze může vstoupit každý. Určitě máte svoji silnou zkušenost z Facebooku, kdy jste vyslovili názor a... Teď vám protiřečil člověk, který o tom nic nevěděl, anebo věděl jenom velmi málo, ale velice tvrdě, velice zarputile se stal za svou pravdou. Já nevím, nepouštěl bych se do spikleneckých teorií, že za tímhle stojí nějaký trolí farmy, ale možná se na tom i přiživujou. No, pojďme se teďka mrknout na to Napoleonovo jubileum, 200 let od jeho úmrtí. Jakým způsobem si ho Francie bude připomínat, Jakube? Bude to pompézní, nebo to bude, no, já se na to ptám, tak schválně takovým způsobem, mě už běhají obrazy hlavou. No. Některým to třeba, některé to ani nemuselo ani napadnout, že vůbec na letošní rok takové výročí připadá. Bude ta Francie jako k tomu přistupovat jako pompézně, jako významné události, anebo to bude takové jakože uměřené, anebo to bude... Jak mi často v poslední době ve Francii v souvislosti k těm letem historickým osobnostem a událostem připadá spíš takové ambivalentní až?
No, to obecně vyrůstá z otázky, na kterou odpovídám roky, vlastně jak Francouzi toho Napoleona vnímají. Často to přijde právě v kontextu diskuze o tom, jak ho vnímáme tady my. Proč se mu vůbec věnujeme my, když ve Francii to je marginální téma v uvozovkách. Protože Francouzů jsou takový tři skupiny, že jo? Jedna skupina ho miluje, jedna skupina ho nenávidí a daleko největší skupině je to úplně jedno. Do těch připravovaných vzpomínkových akcí samozřejmě dramaticky promluvila čínská nemoc, kterou jako bohužel tady teda musíme prožívat všichni, čili spousta akcí, které byly připravované dlouho, tak vůbec nebude. Na té oficiální úrovni možná trošku paradoxně a nemám na to odpověď, proč to tak je, tak ta dnešní Macronova administrativa, když použiju tenhle americký výraz, tak k tomu přistupuje, bych řekl, mnohem vstřícněji k připomenutí Napoleonova odkazu, než přistupovala třeba Širaková v době 200. výročí bitvy u Slavkova. My jsme tady říkali, že tohleto téma Napoleonova rasismu a otrokářství je v podstatě dneska vyvolaný jako tím 200. výročím toho jeho úmrtí, ale ono se to vrací. Jo. Ono to tehdy už v tom roce 2005, respektive 2004 a 2002, kdy je to výročí těch zmíněných dekretů, tak tím veřejným prostorem znělo jako velmi, velmi intenzivně. Taky tehdy ještě nebyly teda tyhle ty sociální sítě, které jsme zmínili, takže ještě... Ale řekněme trochu kultivovaněji, jo. No, jasně, ale v těch velkých médiích jako ta diskuze byla velmi intenzivní a jejím mimochodem důsledkem bylo zřejmě teda, nebo důsledkem následný jako nějakého vyhodnocení a přístupu té francouzské tehdejší vlády Širakovi, bylo, že u Slavkova byla v podstatě jako neoficiálně jenom tehdejší ministryně obrany. Adam Aliot Marie, že jo, a jako oficiální zastoupení tady jako vládní nebylo a ani ve Francii neproběhly žádný velký ceremonie, který by ten triumf Napoleonův a zřejmě bych řekl jako ze zpětného pohledu mnohem významnější datum na připomínku než datum jeho úmrtí, tak prostě byl tak jako ponechaný ladem. Tak dneska ne, dneska, nebo teda mluví se o tom, že Macron jako se zúčastní nějaký ceremonie přímo v domu invalidovny. To všechno proběhne. Bohužel teda tam, to jste si asi všimli, že jo, probíhá jako vášnivá diskuze na téma jakýhosi uměleckého počinu. To je prostě ta Francie dnešní, nebo ona, moderní Francie, ne dnešní, moderní, už to tam trvá desítky let. Z nějakého důvodu tam prostě někoho napadlo, že by bylo vhodný ten okamžik vylepšit nějakým uměleckým dílem, nějakou performancí nebo něčím, co by jako rozšířilo dimenze toho okamžiku. A nad sarkofág přímo v domu invalidovny prostě už snad je, anebo má být zavěšen model, plastikový model, prostě no to, umělohmotný model, jednoho z desítek Napoleonových koní. Údajně Marenga, no. Což je kostra, kterou pietně uchovávají Angličani, protože se toho koně zmocnili u Waterloo, prostě on jim potom v Anglii umřel a oni mají tu kostru, tu živou kostru, tu původní mají někde v muzeu a nechtějí samozřejmě dát prostě do Francie tomuhle. Tak ten umělec přišel s tím, že ty kostičky koňský prostě vytvoří jako z nějakých odlitků, že jo, a sestavil z toho kostru, která je zavěšena nad Napoleonovým sarkofágem. Jako naprosto mě uniká, jaký to má smysl. Nejvíc mě to připomíná hru mýho mládí Heroes of Might and Magic, jako kde jedna z těch frakcí, za který můžeš hrát, je jako jsou tyhle ty kostlivci, kteří se tam šermujou. Prostě nechápu, jaký to má smysl, protože on teda se ho snažil v několika článcích, který jsem teda poctivě přečet a stejně jsem to nepochopil, jako vysvětlit ten smysl.
Nevím, já nevím, proč má viset plastikový model koně, jeho kostry prostě nad Napoleonovým sarkofágem, nevím, co to má symbolizovat. Notabene ten kůň Marengo, tenhle ten od Waterloo, to byl x-tej kůň toho jména, jeho Napoleon ve své kariéře vystřídal desítky koní, prostě ty jména se tam opakujou, jo. To není žádný jeho nějaký kůň, prostě, na kterýho by navždycky vzpomínal. Nevím, jo. Takže jako dějou se tam zvláštní věci. Možná je to, jak říkal jeden můj přítel, architekt, možná je to jenom vítězství dobrýho nápadu nad zdravým rozumem. Možná, anebo možná dokonce špatného nápadu nad zdravým rozumem, což by bylo teda tristní, jako, ale není to vyloučený. No. Takže jako, měla tam být velká... No, pak, když vyjdeme z předpokladu, že umění, má-li umění zajímavé, musí být provokativní, tak se to panu umělci evidentně podařilo, protože... No, ano, na druhou stranu, jako on tím nevnes žádný téma do té diskuze, jo? To je tak neuchopitelný a nesmyslný, no, jo? Mrtvej kůň, jako. Já bych to rovnou, jako ze svého pohledu, bych to prostě nazval úplně prázdnou exhibicí. Jako, naprosto. Z mého pohledu naprosto. To nic my se můžeme z hlediska odkazu Napoleona prostě bavit a hádat a pohádat se do krve o milionech mrtvých, jo. Kdo za to nesl odpovědnost, kolik jich bylo, jo, a tak dále. Můžeme vyjádřit určitě nějakou lítost i nad osudem těch koní, že jo, protože ta doba, to vojenství tehdy prostě bylo postavené do značné míry prostě na těch zvířatech. Takže jo, ale pro boha je to, oni tomu, ty odpůrce a těch je mnoho velmi renomovaných prostě, kteří jako to kritizují, ten přístup, že to vůbec to muzeum nebo invalidovna jako instituce, že to umožnili takovouhle instalaci. Jaký to má vztah k té Napoleonové historii tohleto? Prostě proč zrovna mrtvej kůň? Jako? Prostě to je to nepochopitelný a nevnáší to... Není mrtvej, je umělej. Ještě ke všemu. Jo. Ani není zastřelený na tom bojišti, ani to není jako kůň, který by utrpěl. To byl kůň, který byl chovaný v bavlnce z hlediska jako kůňského... Kdyby to byl, když vykopali Richarda III. V Leicesteru, kdyby tam byl kůň, tak dobře, Shakespeare, vymyšlený výrok království za koně, ale tady, co tam mají dát? To byl VIP kůň, který byl rozmazlovaný v císařských stájích a všichni známe milovaný film od Bondarčuka Waterloo, kde je ten okamžik, kdy Wellington dostává otázku, jestli teda má být zahájena palba, protože ve francouzských líních identifikovali dělostřelci Napoleona a on odpovídá samozřejmě ne, že jo, kde to jsme, aby na sebe vojevůdci prostě stříleli, že jo. Takže tomu koni se ani nic nestalo během té bitvy, on prostě dožil v tom v vozovkách zajetí v té Anglii. A jo, ve fašáckým kriminále v Anglii. Takže jestli to umění má provokovat, tak nevím koho k čemu, než vyprovokuje teda spoustu lidí, kteří mají k Napoleonovi nějaký kladný vztah z různých důvodů. To nemusí to být prostě obdivovatelé takzvaní bonapartisti nebo nějaký fanatici prostě jeho odkazu. To můžou být lidi, a jsou to lidi, kteří prostě tu dobu mají rádi, studují to, nemají k tomu nějaký vyhraněný postoj. Jo. Tak je to vyprovokuje maximálně k tomu, že právě jsou zaražený, jsou znechucený tím, že ta národní nekropole, jak to nazývají, v tom domu té invalidovny je prostě znehodnocená, nebo její význam je ponížený prostě takovouhle nesmyslnou jako instalací. No. Jirko, co ty, jako jak prosím, vidíš tak prosím. moderní Francie k Napoleonovi? Já nevím, já už jsem ve Francii dlouho nebyl. Já nevím, můžeš mi to nějak specifikovat tu otázku? Ne, jaký máš pocit ze současné Francie i obecně jako vztah jako k Napoleonovi, třeba i v kontextu toho, jak Jakub říkal, že třeba ještě před nějakými těmi 15-16 lety, kdy se bylo 200. výročí Slavkova a francouzská vláda se tehdy k tomu postavila takovým jako
polovičatu. Já vím, byl jsem tenkrát ve Slavkově, takže si docela pamatuju, že to bylo takový, ano, paní ministryně byla sympatická, ale to bylo tak všechno. Já se spíš zeptám, protože o tomhle mnoho nevím, spíš budu se ptát Jakuba, jak reálná a jak se dívá na možnou Putinovu účast při těch událostech. To jsem zaznamenal velmi povrchně a moc jsem se tomu nevěnoval. Ono to souvisí hodně s žádostí o návrat ostatků generála Gidena, kterýho nedávno, nebo nedávno před 2 roky, našli u Smolenska, nebo ve Smolensku dneska, našli kosterní pozůstatky, které identifikovali s velkou mírou pravděpodobnosti, že to opravdu patří generálu Gidenovi, podle zranění na noze a dalších souvislostí. A samozřejmě Francie má zájem toho generála pohřbít důstojně prostě v jeho vlasti, že jo. Takže tam hraje roli asi tohleto, nicméně vztahy s Francií, nebo vztahy mezi Ruskem a Francií taky poslední dobou jako poměrně se zhoršily, takže já nemám pocit, že by tam něco takového mělo proběhnout. Dokonce jsem jako zaznamenal matně, ale opravdu nejsem schopný na to odpovědět jednoznačně, že i tahle ta samotná jako repatriace těch ostatků není zatím potvrzená. Ono to pohřbení, nebo ten akt smuteční, nebo ten návrat těch ostatků, tak měl být součástí právě toho souboru, těch ceremonií toho 5. května. Dokonce se připravovala i jako akce reenactmentu do Paříže, kdy měli pochodovat reenaktoři dokonce po Champs-Élysées a pak měla nějaká ceremonie v domu. Tak to samozřejmě všechno padlo kvůli covidu a mám pocit, že tahle ta otázka taky není úplně jednoznačně dořešená. Ale to bych možná si to trošku vymýšlím. To jsou jenom čistě takový dojmy, já jsem se tomu příliš nevěnoval. Ale já jsem chtěl ještě říct něco na konto toho koně, že jsem ti vlastně neodpověděl na tu otázku. Jo, že totiž jediný smysl toho, nebo jediný, co z toho vznikne, z toho zavěšeného koně, tak je, že už dneska ten zavěšený kůň nad tím sarkofágem těma médiama tak rezonuje a tou odpovědí těch lidí, kterým to vadí, tak rezonuje těma médiama, že to se vlastně stalo symbolem 200. výročí Napoleonovy smrti, jo? Což je katastrofa. Že jo? Pokud by někdo, jak jsme se bavili paranoidních nějakých spikleneckých teoriích. Pokud by někdo chtěl, aby 200. výročí Napoleonovy smrti se rozplyzlo do naprostého nesmyslu, kdy nebude řeč prostě o té osobnosti, o jeho významu v dějinách, o jeho přístupu k různým společenským otázkám, o jeho zásluhách nebo o milech, a bude se řešit prostě nesmysl, tak tohle byl geniální tah. Ne, jo. No, já se přiznám, že jsem neznalej a slyšel jsem ideu zavěšeného koně poprvé od tebe. A v tom okamžiku se mi v hlavě, ale ono je to hezký, to co řeknu, to je hezký, zase to se mi líbí. Se mi vyrojil pasáž Lucerna v obrácený kůň svatýho Václava. Jo? Ale ten má, já ho nechci nějak vysvětlovat nebo hájit, ale ten má určitý nějak, nebo měl ve své době určitý smysl, určitý sdělení tam bylo. Ale co pro boha sděluje někdo plastikovou kostrou jednoho z desítek koní Napoleona, jo, zavěšenou nad reálným sarkofágem, kde ano, podle jiných spikleneckých teorií můžeme se bavit o tom, jestli tam ten Napoleon je nebo není. Za to bych dostal strašně vyhubováno samozřejmě. Ale
Je to jednoznačně prostě francouzský národní místo, kde spočinula řada velmi významných osobností francouzských národních dějin, jako nespochybnitelně. Do toho tam někdo prostě udělá takovouhle věc. Takže když někdo zavěsí v Lucerně prostě chcíplýho koně s Václavem, tak je to jasný nějaký politický vzkaz a v té Lucerně to nikoho jako nemůže urazit, že jo? Není to tam nepatřičný, je to prostě, je to umění, o kterém se můžeme bavit a může provokovat nějakou reakci a můžou na to být nějaký názory a může to někam směřovat. Tohle to rozhodně ne, teda. Tak fajn. Pojďme od témat, které se prolínají se současností, pojďme se podívat na naši milovanou historii hlouběji. Pojďme si rozebrat Napoleona tak, jako je od A až do Z, co zvládneme. Když jsme se jako s Jakubem povídali o tom jak tohleto téma dneska uchopit, tak aby se na to jako taky vešlo do nějakého rozumného časového rámce, tak tam jak padlo... My to umíme, že jo? My to umíme, my jsme na to experti, my už jsme známí. Tak tam padla taková otázka, pojďme zhodnotit Napoleona třeba jako vojáka od začátku jeho vojenské kariéry do nějakého bodu zlomu, od kdy se jeho kariéra prostě začala ne hroutit, ale prostě ta sinusoida začala klesat dolů z hlediska jeho úspěšnosti, co by vojevůdce. Ponechuje stranou úplně jako politické aspekty, nemusíme do toho, myslím, že to není nutné je do toho zatahovat, ale pojďme si o tom říct, kdy ta sinusoida vlastně začala jako růst, kdy dostoupila svého vrcholu a kdy začala klesat. Jak to vidíš, Jirko, ty, který jsi z Napoleona vypsán? Ježíš Maria, on už mnohý klasik, mnohý napoleonský životopisec, a ono se to objevuje v Clausewitzovi a v podobných starých autorech, myslím si, že ale nejvýrazněji to má Jörg von Wartenberg, rozpor mezi generálem a politikem. Vojevůdce a císař. A ty se dostávají do vzájemné interakce a taky do vzájemného střetu. Je tady rozpor mezi osobností vojevůdce a osobností politika. Je tady určitý střet zájmů v určitých momentech, ale já osobně, co pokládám za klíčový v tom, že Napoleon neuspěl, a není to moje původní myšlenka, opírám se o, to není hypotéza, o závěry prací našeho přítele, já se to nestydím říct, tragický postavy Olega Sokolova, na jeho knihu o Slavkovu a na jeho knihu o válce dvou císařů. Největší problém je rozpor mezi Napoleonem a Alexandrem I. Je to rozpor, který se táhne v podstatě od Alexandrovýho nástupu na trůn a Napoleon si léta myslí, že z něj bude mít přítele, spojence, a on ten Pacholek hraje dvojí hru, v čemž byl dokonalej. Napoleon mu vyjde mnohokrát vstříc. Po Slavkovu, po polském tažení 1807, v Erfurtu a tak dále, ale Alexandr má fixní ideu srazit Napoleona, srazit toho
Buonaparta, srazit ho z trůnu. A z toho vyplyne tažení roku 1812 asi jako vojensko-politická nutnost, což zase souvisí se systémem o 6 let starším kontinentální blokády. Ale pořád si Napoleon myslí, že to bude dobrý, že jde jenom o válku, o nic jiného než o válku, po který se obejmou tak jako v ty lži, jenže chyba lávky. Všechno bylo jinak, ale teď už moc mluvím, nechám, spíš jsem vám nahodil témata. Já máš bez pochyby v tomhle tom ohledu pravdu, že ten konflikt mezi jaksi politickou realitou a tou vojenskou tam bez pochyby je. My jsme to jako v našich jako interních debatách jsme, ale často se jako dostali k tomu, kdy Napoleonovy vojenské nebo výkony na bojištích začaly mít jakousi sestupnou tendenci. Jo? Toto otázku já jsem měřil spíše k tomuto. A tak nějak jako jsme dospěli v různých debatách k tomu, že jakýmsi zlomem je dunajské tažení roku 1809. Jo? Že do té doby tam byla pořád jakási progrese, byl tam takový jako silný drive, jo? Byly tam okamžiky, kterými své protivníky zcela jasně vlastně překonával, dominoval on jako osobnosti, jako vojevůdce, a už to dunajské tažení, zejména teda to jejich vyvrcholení, bitvy u Aspern, Wagramu a posléze Znojma, byly jakýmsi takovým, jako jak kdyby předznamenali jakousi stagnaci, jo? která se potom začala projevovat v letech následujících a dospěla až do roku 1815, kdy v bitvě u Waterloo vlastně se Napoleon dopustil celé série chyb, které potom vyústily v tu porážku a definitivní konec. Jakube, dá se s tím, nezměnili jsme názor na to, pořád to víceméně platí? To je taková asi věčná otázka. Já jsem poprvé jako velmi intenzivní dojem z toho získal, když jsme připravovali ten sborník k 200. výročí bitvy u Znojma, tehdy v tom roce 2008-2009. A tam je jeden těch okamžiků, který podle mě jsou jako přelomový, je tam celá řada. Z toho nějakého širšího strategického nebo operačního hlediska Napoleon vlastně se zapojuje do toho tažení z politických nebo nějakých svých strategických důvodů osobně až relativně později, takže to řešení toho úvodního, ty úvodní situace toho tažení vlastně nechává na Berthierovi. Ty důvody jsou, myslím, čitelný. Výsledkem toho nicméně stejně ve finále je, že teda Rakušani útočí podél Dunaje do Bavorska, tak jako v roce 1805. A po týdnu, kdy to vypadalo nejistě z francouzského hlediska, tak ustupují zpátky do Rakouska se ztrátou 50 tisíc prostě zajatců a jako to tažení je v podstatě strategicky rozhodnutý a už jde jenom o to, kdy a kde teda bude svedená ta generální bitva. U Aspern Napoleon teda je poprvé poražen, respektive nepodaří se mu překonat ten Dunaj prostě s dostatečnou silou, aby mohl v tom působení na toho nepřítele pokračovat a radši se stáhne.
což bylo racionální rozhodnutí a dodnes teda je to považovaný za jeho porážku. On sám se k tomu vyjádřil celkem, bych řekl, jako jednoznačně tím, že slovo Essling nechal zlatou nití vyšít prostě na prapory svých pluků, takže on to za porážku nepovažoval. A pak je tam ten druhý okamžik, kdy on připraví bitvu u Wagramu s takovým nasazením, a to si můžeme představit, jaký úkol před ním stál, aby dostal 100-tisícovou armádu prostě přes jednu z největší evropskou řeku prostě a proti jako respektovanému v tu chvíli už protivníkovi svět rozhodující generální bitvu, tak to byl opravdu úkol hodnej jako giganta světových vojenských dějin. To se mu podaří, ale on opravdu tu řeku překoná, on opravdu svede generální bitvu s protivníkem. Bohužel ta bitva s tím skáču do řeči, Jakube. No. Ale první den je úder do prázdna. Ano. Jednak úder do prázdna a ona ta bitva trvá jako delší dobu a hlavně bych řekl z toho obecního hlediska, já jsem to říkal, když jsme se bavili o bitvě u Slavkova nebo v tom prvním díle našem slavkovským, kde budeme pokračovat, tak to byla vlastně obyčejná bitva. Jo. To byla vlastně, po tom překonání toho Dunaje následovala čelní srážka dvou rovnocenných protivníků, která nerozhodla, ani asi nemohla rozhodnout v těch daných podmínkách. A mě tady zlobí dítě. Jo. Takže já tam dám střih a to dítě jdu zabít a až to dítě zabiju, tak se zase vrátím k té svým myšlence. Zabil jsem dítě a jsme zpátky u Wagramu, což ta bitva nějakým způsobem skončila, Francouzi měli jako méně ztrát, byť ty ztráty byly enormní a rakouská armáda prostě ustupuje z bojiště v relativním pořádku a zachovává si bojeschopnost. Takže to nebyla ta generální bitva ve svém výsledku, kterou Napoleon potřeboval. Nebyl to žádný Slavkov, nebylo to žádný rozhodující vítězství tažení a bylo jasný, že to rozhodující tažení teprve musí být jako svedeno. A to, co mě na tom už tehdy zaujalo, a už jsem čet samozřejmě jako Jiřího Orla proti Orlu a další věci, tak je ten těch několik dní, kdy Napoleon po bitvě u Wagramu mizí z éteru. On prostě přestává existovat. On vydá nějaký rozkazy o nějakých směrech pochodů. Ty jeho zborový velitelé, část pochodu je potom předpokládaným směru na Brno, Mikulov Brno nahoru, a část směrem na Znojmo a na Jihlavu a do Čech, protože nevědí, kudy přesně ustupuje to jádro té rakouské armády. Ale Napoleon se do toho dění dalšího během tohoto pronásledování vlastně nezapojuje. A to tažení rozhodne svým s velkou samozřejmě mírou štěstí, to ve válce jinak nejde, a zároveň s takovým jako zdravým úsudkem generála Marmont, který prostě díky tomu, jak před ním manévruje nešikovně rakouský generál Rosenberg, že jo, tak vyčte, kde vlastně ve skutečnosti ta ústupová linie té rakouské hlavní armády je a že to je ten směr Holabrun, Znojmo a do Čech na Jihlavu. A tím, že jim vpadne do boku, tak vlastně připraví podmínky pro to, aby prostě zrovna u toho Znojma je sevřeli, přeruší jim prostě uzavře jim tu ústupovou cestu tím, že je napadne a ta bitva tam rozhodne to tažení. Jo, velmi podceňovaná bitva, která je zajímavá především nejenom svým průběhem, ale z toho v tom kontextu, z kterého jako se na to chceme koukat, nebo v kontextu té otázky, kde se láme ten Napoleonův jako vojenský génius v té praxi, tak je to podle mýho názoru právě takhle mezi tím Wagramem a Znojmem, kdy on se totálně vyčerpal u toho Wagramu a dal si dovolenou jakousi. A to poslední jeho rozhodující vítězství v celé jeho kariéře vojenský
mu svým přístupem a svým umem zařídějí jeho podřízení. A ještě to stačí. Ještě to je rozhodující vítězství, ještě prostě následuje velmi tvrdý šenbrunský mír a to tažení dopadne pro Napoleona dobře a ta válka dopadne pro Napoleona dobře a on má velmi silnou pozici, obhájí prostě to, co se mu podařilo u Slavkova, to, co se mu podařilo u Friedlandu, dokáže prostě, no, prokáže svoji sílu a porazí toho svého nepřítele. Poměrně jako v nevýhodné situaci, že to tažení začíná jako pro rakouskou stranu velmi slibně, ale Napoleonovi se podaří ty síly skonsolidovat a nasadit efektivně. Jo. Ale pak už v těch dalších taženích od toho roku 1812-13, a to není žádný jako originální konstatování, že prostě prohrál, takže se mu nedařilo, takže špatný, jo. Ale vidíme tam jako velmi takovej už jako velmi málo toho jeho osobního vkladu do průběhu těch střetnutí s tím protivníkem. Na rozdíl třeba ve srovnání, když se člověk podívá, jak připravoval bitvu u Slavkova, jak jsme o tom mluvili, jak prostě to Lombares popisuje, jak velmi intenzivně řešil prostě každý detail vyvíjející se situace, tak tohle už potom v těch pozdějších taženích nevidíme, anebo vidíme, ale velmi v omezený míře a ne v těch rozhodujících střetnutích, respektive v těch rozhodujících střetnutích mu ty jeho předpoklady nevycházejí. A možná je to dílem nedostatku štěstí, možná je to dílem prostě, určitě je to dílem základní matematiky u Lipska, prostě jako nemůžeš 3 dny bojovat jeden proti třem, to jako sorry, ale ten zlom podle mě, kdy on se stává z toho, jak jsme o tom mluvili, a jak Jirka to zmínil, je tam ten konflikt mezi tím panovníkem a tím generálem, tak ten okamžik, když se to láme, podle mě mezi tím Wagramem a tím Znojmem. Pak už on prostě má na bedrech celou tu civilizovanou Evropu a přestává být tím generálem primárně. Jako a máš pocit, že do toho třeba vstupuje i faktor toho, že Napoleonovi protivníci v té druhé fázi těch napoleonských válek začali mít Napoleona a obecně Francouze jako hodně přečtené? Že to sehrávalo svoji roli? Nevím, jestli přečtený, ale naučili se válčit, protože do války třetí koalice a vůbec do prvních dvou koaličních válek vstupovali do určitý míry na úrovni ještě 7leté války, kdežto ta Francie byla, to není jenom Bonaparte, to je na Rýně na německé frontě Moro a fůra dalších válčej úplně novým stylem. Takže mám ten pocit, že se učili a že se naučili a že reformovali armády arcivévoda Karel rakouskou, Barclay de Tolly ruskou, byť to nedokončili, ale asi to splnilo svůj účel. Ale já bych chtěl říct, že zrovna dneska jsem si tak po obědě ležel se zavřenýma očima a přemýšlel jsem si o tomhle tématu, ne co si budeme povídat, ale ten okruh otázek možných se mi honil hlavou a napadlo mě, možná to řeknu blbě, že počátek toho zlomu já už bych viděl v roce 1807 u Preussisch Eylau pruskýho Jílovýho, protože to je naprosto nepochopitelný útočit s menšíma silama na mnohem silnějšího, silně opevněného, v dělostřelectvu nesrovnatelně silnějšího protivníka a trn z paty mu obchvatným manévrem vytrhává davu. Zrovna tak, jako udělá tohlensto Davut pro něj u Markgraf Neusiedlu, u Wagramu, zrovna tak, jako mu tohlensto navrhne u Borodina,
Grimo Napoleon říká, nevím, jestli ten výrok je autentický, ale jas je, vy byste pořád něco obchvacoval. A tohle je série bitev, ne série bitev. Svým způsobem u Slavkova, že jo? Jako bez Davuta by to nešlo. Bez Davuta by to nešlo, ale mám pocit, že problém taky je v útocích na obrané pozice. To je Preussis Eylau, to je Wagram a do určitý míry předtím Aspern, zcela jasně je to Borodino a zcela jasně je to 1814 Laon, který je naprosto katastrofický. A teď zase přenechám, já to vždycky nakousnu. Nakousáváš to dobře. Já jsem podobnou otázku dostal v rámci toho dokumentu, co připravuje Jan Schmidt pro Českou televizi a snad to nebude z mý strany nějaká katastrofa, ale jako otázku, nevím, jestli tam zazní, jestli se tam vejde, jakým způsobem Napoleon zacházel s těmi svými vojákama. No a on, takový ten obecný pohled na Napoleona, na toho Napoleona vojevůdce, na toho obdivovaného vojevůdce, kterého chceme srovnávat s Cezarem nebo Alexandrem Velikým, tak je do značné míry opřený o to, že si je plně vědomý toho, že musí ty svoje síly zachovat jako v pořádku a dobře zajištěný a nasazovat je rozumným způsobem tak, aby získal výhodu nad nepřítelem. A přesně v těchto těch bitvách, jako je Borodino, nebo v těch obyčejných bitvách polních, jako je třeba ten Wagram a další, v těch jako pozdějších fázích toho jeho přístupu, tak tam vidíme relativně málo pohybu a manévru z jeho strany a jakousi snahu, která potom se naprosto obludným způsobem promítne do průběhu bitvy u Waterloo, jako prorazit tu protivníkovou linii hrubou silou, čelně. Což je věc, která v tom dobovém vojenství prostě nemůže fungovat, nebo může fungovat při štěstí, ale nemůže vést jako k rozhodujícímu vítězství, i když se to podaří, tak to vítězství potom není úplný. Protože prostě ty ztráty na obou stranách jsou enormní, a díky tomu, díky té absenci toho pohybu, tak se ten nepřítel nedostane do situace, která je pro něj neřešitelná, což byl třeba Slavkov, kde prostě ten pohyb byl z obou stran nečekaný, ale tak rozpohybovaný a tak intenzivní a Napoleon se štěstím a díky svému nasazení a vstupu k tomu velení, přístupu, tak dokázal tu bitvu uřídit a díky tomu pohybu on dostal prostě ty hlavní síly toho protivníka do situace, která v řádu dnů pro něj byla neřešitelná. Což se mu nepodařilo u Wagramu, rozhodně se mu to nepodaří u Borodina a pak v těch prohraných bitvách už samozřejmě vůbec ne. A máte jeden nebo druhý vysvětlení, co vás jako bezprostředně napadá, nebo jestli si vybavíte v téhle souvislosti nějakou věc, kterou jste na tohle téma četli. Co se mohlo stát mezi Napoleonem z prosince 1805 a Napoleonem, který o dva roky později, pouhé dva roky později válčí u pruského Jílového a o další dva roky tímhletím těžkopádným, najednou těžkopádným, neinventivním způsobem v tom Rakousku? No. Napadá vás nějaká jako příčina? Napadá. Těch odpovědí asi bude celá řada, ale vem si, Ondro, velikost armád. Rostoucí velikost armád a schopnost jednoho člověka obsáhnout celý bojiště, která klesá. Nutně klesá, protože to není v lidských silách. Vemme si, a ono se to třeba neprojeví markantně. Markantně, nejmarkantnější případ je podle mě Bautzen, Budyšín. Protože tam už Alipsko. To už jsou takové masy, které
nelze koordinovat a v případě, že si vrchní velitel osobuje absolutní rozhodování, tak je to neuřiditelné. Možná to, co jsme zmínili taky v případě toho Slavkova, kde jsem já řekl, že jako hlavní výhodou Francouzů proti koalici spočívala, byla v tom, že ta francouzská strana měla toho jednoho centrálního velitele, který měl tu pravomoc rozhodnout o tom, co se bude dít, zatímco to ta koaliční strana neměla. Tak při tom nárůstu těch sil a při tom třeba bitva Lipska prostě na obrovském prostoru, ta určitá roztříštěnost a ta nevyjasněnost těch pravomocí, možná naopak, to povědomí toho vrchního velitele, v tomhle případě Schwarzenberga u toho Lipska, o tom, že nemá být tím mikromanažerem, ale naopak jenom na té nejvyšší úrovni ladit noty a koordinovat tu nejvyšší úroveň a nechat volnou ruku v tom provedení těch jednotlivých podřízených velitelů, tak byla efektivnější potom už v těch jako statisícových počtech. To asi jo. Druhá věc, kterou bych asi jako zmínil, že z takového nějakého lidského hlediska já mám pro toho Napoleona pochopení v tom smyslu, že se prostě mohl jako osobně unavit. Jo. Ono jako chtít po někom, aby rok za rokem, on od roku 1796 předkládal světu jako jeden zázrak za druhým z toho vojenského hlediska. Byť to slovo zázrak patří do uvozovek, protože to je spíš takový už potom jako legendární propagandistický pojetí a výklad toho průběhu těch bitev. Tak jako v jednu chvíli to už prostě jako nejde a přijde smůla, jo, a přijde únava, přijdou jiný starosti a už jako nejde chtít od někoho, aby desítky let byl nejlepší na světě. No, prostě asi to. No a tomhle pořád je nejlepší na světě, ale jiný ho dorůstají a jiný, asi je to otázka, rok 1813, takzvaný rady generála Morova, oni nebyli zrovna jeho, ale je to součinnost koalice a strategický plán, jak na něj, jak rozdělit síly, jak útočit tam, kde zrovna on není, jak ho hnát z místa na místo. Připomíná to trošku šachovou partii, kdy začnete honit krále. A do jaké míry se na tom jeho sestupném trendu, té jeho výkonnosti, mohli podepisovat jeho zdravotní obtíže? já tu otázku ukladu schválně takto jednoduše, ale zároveň jsem si vědom toho, že i v literatuře je tato věc komentovaná spíše pořád jako z pozice spíš nějaké spekulace. Ono se samozřejmě předpokládá, že nějakými zdravotními otížemi trpěl, nebo jsou zdokumentovány, nebo jako že s tím postupujícím časem jako nabývali na větší a větší intenzitě. Nebudem se tady vůbec pouštět do nějakých jako těch spekulací o tom, jaká byla příčina jeho smrti a podobně. To tady asi není ten správný prostor toho podcastu. Ale asi se shodneme na tom, že tahle ta kombinace téhleté jako mentální únavy a kombinace těch zdravotních potíží na tom bez pochyby měla svůj vliv také. Já nevím, jestli zdravotních potíží, nenarazil jsem na nějaký přímý důkazy, jakýma chorobama nebo potížema, kromě běžných věcí, trpěl. Myslím si, že jeho vojáci strádali mnohem víc. Ale pokud mluvíme o závěrečných letech,
tak mezi rokem 1809 a 1812 nevyrazil. Nemocnice ve Španělsku, Evropa žila v relativním míru, on měl rodinu, možná trošku spohodlněl. Uvědomme si, že od konce léta, nebo prakticky, pokud máme všechny přípravy, od léta 1812 až do dubna 1814, uvědomme si, kolik dnů pobyl v Paříži nebo v mírových podmínkách, neříkejme v pohodlí, v prostředí, který mu bylo schopný dát regeneraci sil, který mu bylo schopný dát odpočinek. To se dá spočítat doslova na týdny. V této souvislosti mě napadá ještě jedna taková otázka. A ta mě napadla fakt teď. Jako jo, to si nepřipravil předu. My ti zatleskáme. To nevím. Počkej, nech mi domluvit. Do jaké míry si byli jako téhle těch jako projevů toho klesajícího jaksi elánu a těch výsledků si bylo vědomo jeho okolí a existovala vůbec nějaká, jak kdyby diskutovala se aspoň v těch nejvyšších kruzích nějaká alternativa, jako kdo by toho Napoleona měl případně nahradit v případě, že by se stalo něco nenadálého, anebo to je, ne, spíš se ptám, jestli jste se, já o tom nic nevím, to mě napadlo teď, jo, ale jestli třeba jste narazili během svých jako čtení výzkumů, psaní na nějakou takovou teorii, nebo jestli... V různých obdobích, různí lidé, ale já to řeknu obyčejně, by to byl průser. To já nevypípnu, no. Jako jeho buď nominovaný nástupci, v každém případě šlo o někoho z dynastie Bonapartu. Josef ukázal rok 1814, jak je schopný, a předtím Španělsko. Určitý ambice na to měl v určitý době Mirát, že by zrovna patřil k nejschopnějším, to nikoliv. Prostě v tomhletom smyslu byl Napoleon nenahraditelný. Tohle je jako základní problém bonapartismu jako politické ideologie. Bonapartismus bez Bonaparta nemá žádný smysl a stejně tak Bonapartova válka bez Bonaparta jako nefunguje. Jo, to jeho zdravotní stav, co já teda jsem zaznamenal nějak jako intenzivnějším způsobem, když pominu ten okamžik toho jeho zřejmě i fyzického vyčerpání potom vagramu, o kterém jsem mluvil, což ale podle mě nebylo podmíněné nějakou chorobou nebo nějakou objektivní jako situací, tak se diskutuje jenom ve vztahu k bitvě u Waterloo, kde se mluví o tom, že trpěl hemoroidama a snaží se prostě různí autoři ho nějakým způsobem možná vyvinit. Zánět močových cest. Nebo tak. A jako vyvinit ho prostě z toho problému, že byl indisponovaný, takže jo, ale to je absurdní, to je irrelevantní argument, protože ve chvíli, kdy je člověk vrchní velitel, tak neexistuje žádná omluva, žádný vysvětlení, nic takového. Jestliže byl indisponovaný, tak měl předat vrchní velení prostě někomu jinému a zmizet ze scény. Jo. Tam to není ani vysvětlení, ani omluva, ani nemá smysl se o tom bavit. Jako. A teda u toho Waterloo je velká otázka, co teda jako pan vrchní velitel ve skutečnosti teda jako předváděl, že jo? Protože několik dní všechny věci, co se nepovedly, tak za to vždycky mohl někdo jiný. Trošku připomíná jednoho našeho dnešního politika, ale to nechci tady do toho pát. Zase tolik toho Napoleona
tak tvrdej na něj nebuď. Ne, ne, to ne, to nemůžu. Já ho mám rád, nebo já i pro jeho slabosti a pro jeho chyby mám obrovské pochopení, ale nechci zahlazovat. Já teďka, pokud budete souhlasit, tak nechme už asi Napoleonem. Využijeme teďka příležitosti té, které, že tady máme jako hosta Jirku, protože na základě ohlasu některých našich posluchačů na minulé díly, tak nám bylo sděleno, že ačkoliv máme hosta zajímavého, málo ho necháváme mluvit. tak dopřejme teda sluchu těmhletěm hlasům. A já se teda Jirky zeptám, na čem teďka pracuješ, co chystáš a řekni nám o tom všechno, co můžeš. Všechno, co můžu. No, nedávno, minulý týden mi můj nakladatel přivez autorský výtisky self pod plachtama, což je historie námořních válek z francouzského pohledu předrevolučních Ludvíka 15. a Ludvíka 16. A je to mazec, nemyslím ta knížka, je tam těch událostí a bitev mnoho, protože je to válka o rakouské dědictví, sedmiletá válka a válka za americkou nezávislost. No a minulý týden jsem udělal tečku za druhým dílem, což jsou války na moři francouzské revoluce a napoleonského císařství. Takže někdy v dohledné době, až to po sobě přečtu a vyčistím a opravím, do čeho se mi strašně nechce, musím si dát nějaký stop time. Takže některé závěry a některé věci mě tam samotného překvapily. Ani jsem netušil, jak ta napoleonská Francie šla do háje po stránce vlády nad mořema, oceánama od Trafalgaru. To skutečně byla tragická věc. A za co všechno Napoleon mohl? V podstatě mohl za všechno, protože u Abukíru v Egyptě, což je první obrovská katastrofa francouzských eskader, nařídí Bruejsovi, aby neodplouval na Maltu a vžene ho do situace, kdy ho Nelson geniálně načapá na Švestkách. Kdysi už jsem psal, a v té knížce se do určitý míry trošku opakuju, že strašlivý s prominutím průser byl i celý plán kampaně nebo invaze do Anglie, která vlastně nebyla invazí a do níž bylo loďstvo vtaženo šílenou kampaní do Karibiku a zpět. No, ty lodě už byly oplechované, ale stejně teda být takovou dobu na moři se na nich muselo projevit a prakticky do bitvy u Trafalgaru vehnaný, byť už Napoleonovi vůbec o invazi do Anglie nešlo, protože se blížil k Brnu, že jo, v té době. Na co jsem nedokázal sám odpovědět, protože jsem odpověď na to nikde nenašel. A spíš to jsou moje hypotézy, co se dělo a co měl Napoleon v úmyslu s loďstvem po roce 1807. Protože buduje za cenu nesmírných nákladů válečný přístav Cherbourgu, byť se ukáže, že se do něj vejdou jenom 6 řadových lodí, ale rozšiřuje a buduje loďstvo v Antwerpách, což je proti dosavadnímu Brestu a Toulonu v obrovský přeskupení sil. Spouští se jedna řadová loď za druhou, většinou 74, ale i 80. Známý je to plátno, tuším, že je to rok 1810,
kdy s císařovnou navštíví Šerburg, druhý plátno, kdy spouštějí 80 Friedland a tak dále. Ale co s tím loďstvem zamýšlí, protože já vím, že má v té době jiný starosti, že už 1811 se připravuje na konflikt s Ruskem. Jestli až by vyřešil Rusko a donutil ho přidat se ke kontinentální blokádě, jestli si buduje loďstvo, silný loďstvo, který by se Britům vyrovnalo a chce zkusit po druhý štěstí, ale už k tomu nedojde. Takže tohle je druhý díl, no a mám, budu pokračovat dál v tom svém cyklu Bitvy a osudy válečníků, což je never ending story. Čeká mě americká revoluce, takže pomaličku začínám načítat takový ty předehly jako Concord, Lexington, Bunker Hill. Ale podívejme. Mám... Prosím? To potřebujeme, to potřebujeme. A podívejme. No, viděli jste, chlapci, americký seriál z této doby Tern? Ne. John Adams. Špiony. Tam je úžasná postava, která mě dojmula, britského šéfa zpravodajské služby, který vtáhne Benedikta Arnolda do té zrady, ale sám na ní doplatí. Arnold uteče a tohodle chlapa, jmenoval se John André, chytěj. A pak ho oběsej. Ale ve Westminsteru má nádherný katafalk. Takže toho tam chci dát, protože navíc je to opředený romantickou historkou s jednou ženskou, s manželkou Benedikta Arnolda, takže to je jako opravdu... No a tím se přiblížím jako k francouzský... Vůbec nevím, jak ty války francouzský revoluce. A musím nějak jinak, než to napsal Michal Šťovíček, musím si vybrat nějaký bitvy. A tak mě napadlo úplně v okrajově, že bych, když dá pánbu zdraví, že bych zkusil sesumírovat Napoleona v českých zemích, ty čtyři bitvy, které se tady odehrály. Slavkov, Štoky, Znojmo, Chlumec a ještě Varvažov. Nějaký to podještědí jako a nějaký ty výpady, ale to je. No a prozraď tyhle ty, teda pokud můžeš, ty knížky o těch námořních bitvách, můžou se čtenáři těšit, jako že si to třeba pořídí pod stromeček, nebo... Cože? Můžou se lidi těšit na to, že si ty knížky o těch námořních bitvách pořídí pod stromeček třeba? No, první díl si můžou pořídit už teď a schovat si ho pod stromeček eventuálně. No, a ten druhý? Jestli to Rybníček, protože má a ještě na tom nezačal dělat. Já jsem možná cimrmanovská sopka, která zahltila sama sebe. Má ještě poslední zatím napsaný díl Bitev a osudu válečníku, což je sedmiletá válka, taky se to tak jmenuje. A kdybych k tomu měl říct, bude tam jak Evropa, tak Indie, tak Severní Amerika. Snažil jsem se to dát do nějaký rovnováhy. No, mohl by si čtenář, zákazník, klient, čtenář, mohl by si koupit na Vánoce, možná, buďme optimistický, i když, tak dobře, řekněme si, že se prodávám relativně dobře, ale víte, jak to vypadá, nevíme, jak dlouho, až se otevřou knihkupectví, vydrží fyzický papírový trh, doufejme, že ano.
Tak jo, to zní slibně, minimálně z pohledu fanoušků tvých knih. Děkujeme moc pěkně za povídání, Jirko, bylo to hrozně fajn. Díky, že jsi dneska na nás udělal čas. Já děkuji vám, že jsem vás viděl taky po strašně dlouhý době. To je taky pravda. To je taky po té klauzuře a tak dále. Klauzura je pěkné slovo. No, co... To není nějak... od klauze. Ne, vůbec. Ne, dobře. Takže budeme se těšit na tvoje novinky z tvého pera. Budeme se těšit samozřejmě, co nám přinesou následující měsíce, snad tedy už dospěje tak daleko, že budeme moct vyrazit v uniformách ven, že se někde podíváme, někde se setkáme na nějaké akci. A třeba pokud budeš mít čas a chuť, tak na tu akci můžeš zavítat taky. Když to bude, když dá pán Bůh zdraví a ta doba se sklidní, já nemám rád zimní Slavkov, pro mě je to tam studený trošku, ale letní bych mohl. Jo, já myslím, že pokud se bude taková příležitost, že tě tam rádi uvidíme. No a uvidíme, co přinese rok 200. výročí Napoleonova úmrtí, co vymyslí ve Francii, jak to tam proběhne, zdali třeba nepřijde něco zajímavého, nějaká zajímavá připomínka mimo Francii. No a snad vyslovím jako zjevným optimismem přání, aby ta diskuze ohledně historické úlohy Napoleona se trošku vrátila do nějakých racionálnějších kolejí a takové ty trochu, řekněme, exibiční výlevy, které jsme zmínili na začátku, aby pomalu z té veřejné debaty ustoupily ve prospěch poněkud informovanějších a do kontextu lépe zasazených debat. To si myslím, že se určitě stane. Toho bonmotu, že vlci ví a karavana jde dál? No to taky, ale já si hlavně myslím, že jakmile přestane být aktuální nějaký výročí nebo významný nějaký datum, ke kterému směřuje pozornost veřejnosti, tak se ty dotyčné firmy vlastně budou věnovat jako tomu svýmu tématu, ale z jiný perspektivy a Napoleon přestane být atraktivní. Přesně v tom, jako, co jsem říkal, že část lidí ho miluje, část lidí ho nenávidí a většině lidí je to jedno. Bude zase někdo jiný. No jistě. Tak děkujeme i našim posluchačům za to, že nás poslouchají. Připojíme výzvu, nechť komentují, nechť nám dávají svoji zpětnou vazbu a určitě taky nezaškodí poprosit je o to, aby náš podcast sdíleli, budou-li mít chuť, a budeme se s nimi těšit na setkání u dalšího dílu, který natočíme snad brzy. Díky a naschle. Dar. Něco, popřeji mu něco hezkýho k úmrtí. Ať mě dovindávají ty ledvinový šutry. Ne, tobě, Napoleonovi. Jo, takhle Napoleonovi, no.